Mrów! Snadné jak... něco. Co? Tak do toho, jen pojď, teď hned! Koho praštit? Nic těžkého. Co? Tak do toho, jen pojď, teď hned! Nic těžkého. Zabíjení je o moc zábavnější.
Netěžkého. Co je? Nic těžkého. Já tě slyším. Zabíjení je o moc zábavnější. Těžkého. Co? Tak do toho, jen pojď, teď hned! Zabíjení je o moc zábavnější.